Tak dostat se na ministerstvo asi byla ta jednodušší část. To bylo v roce 2019, kdy jsem se přihlásila na výběrové řízení. Vlastně po 3 letech na ministerstvu, loni na podzim, potom mě pan ministr, tehdy Vladimír Baláš, požádal, jestli bych mu dělala náměstkyni. Na jednu stranu, když už je člověk na ministerstvu, tak je tam, tak bych chtěl dělat změny. Mám docela konkrétní představu, co by bylo jako dobrý udělat, aby se ten systém změnil. Teď trápí na ministerstvu nejvíc je málo peněz, které máme na příští rok do rozpočtu. No, tak připravovali jsme vlastně strategii 2030 asi rok a půl. Ale proces to byl dlouhý, byl na to nasazený jako celý tým, který se věnoval skutečně fakticky jenom tvorbě strategie 2030. Relativně jednoduché je říct, nebo jednoduché, jak bychom chtěli, aby to naše školství vypadalo v roce 2030, proto do roku 2030. A teď na jaře byla kolem přijímaček, hlavně v Praze a ve Středočeském kraji, taková, bych řekla, skoro až hysterie, že jsme si říkali, že už to fakt nejde jinak a že to opravdu musíme udělat do příštího roku. Bo deváťáci, když budou podávat přihlášku, tak už určí to pořadí, jak moc na kterou školu chtějí. A část výuky podle mě bude v blízkých letech vyčleněná na to, že žák pracuje společně s tím svým virtuálním asistentem, tam si upevňuje ty znalosti, možná i některé dovednosti, které má.